Tohle mě dneska zaujalo, četl jsem v Hospodářských novinách, když si jeden z mobilních operátorů nechal udělat zajímavý průzkum. A dávejte pozor, který ukázal, že zejména mladí lidé už na dovolené nebydlí rádi v hotelu, ale místo toho si objednávají předem gauč v cizím bytě. Říká se tomu prej couchsurfing. Já myslím, že se překlepli, že to je couchsurfing. Protože ušetří a potkají nové zajímavé lidi. A podle tohle průzkumu, který se nechali udělat, to sdílení, neboli share anglicky, je prej věc, která dneska lidi ohromně táhne. Takže kromě couchsurfingu nebo couchsurfingu, další, co lidi zajímá, je, že nechtějí jezdit sami v autě, ale hledají spolujízdu s někým, kdo má zrovna stejnou cestu a rád se podělí o náklady na benzín. Tak to bych pochopil, dokonce si myslím, že při kvalitní spolujezdkyni muž je ochotný dokonce změnit cíl cesty případně. Když někam dojedou potom takhle spolu a sdílejí to auto, tak prý mají rádi bike sharing, neboli sednou si na kolo, někam popojedou, kolo zamknou, k nejbližšímu stojanu ohlásí jeho polohu přes mobilní aplikaci a dál už se o to nestarají. Představil jsem si v Česku, jak to kolo necháte, hrozí, že ho někdo ukradne a nezbyde než couchsurfing zase. Nejvíc lidí by podle toho průzkumu rádo sdílelo místo v autě. Na druhém místě hned je sdílení chat a chalup. Přibližně 3% respondentů výzkumu projevila zájem o sdílení koně, zahrady, herního účtu, prosím vás teď pozor, nebo dokonce manželky či přítelkyně. Musím představit, jak sdílíme manželku a on si pak pro ní nepřijde. A důležitá věc ještě, ženy se raději podělí o nepoužívané oblečení, muži upřednostňují sdílení míst v autech. A teď prosím vás, důležitá informace, obecně jsou tomu sdílení naklonění spíš lidé s vyšším vzděláním a nižším věkem. Čili mladí, inteligentní, mají před sebou krásný život. Odpadá nevěra, to bude wife sharing. Bydlení vyřešíte couchsurfingem, cestování car sharingem, zábavu bike sharingem. Já bydlím se svou rodinou, jezdím sám svým autem, čili život starého nevzdělaného primitiva. A jediný, co můžu udělat, že si založím klub, kde si budeme tyhle ty starosti sdílet a ten by se mohl jmenovat Old Cretan Sharing. Tak, to by bylo všechno.